na naší premiéře výstavě v Betlému paní Naděždy Parmové z Blanska. Tím bych ji chtěla tady uvítat. Paní Parmová je velká sběratelka nejenom Betlému, je členkou Sdružení přátel Betlému České republiky. Má asi, paní Parmová, upřesněte doma, kolik máte Betlému? 400. Asi 400 Betlému má doma. No teď jsou po výstavách, teď nejsou doma. V současné době má výstavu v Letovicích, v Blansku. Chtěla bych také uvítat Pedagogický sbor základní školy a některé jeho solisty pod vedením pana učitele Blahy. A ještě bych chtěla poděkovat paní Katce Doleželové, která se postarala o výzdobu vánoční a zahradnictví u Kopřivu, kteří nám tuto vánoční výstavu zasponzorovali. Když jsem vydal ovce své, zjevilo se světlo jasné, krajino, krajino, svěsenes, zobrazení určité historické události, a to narození Ježíše Krista. Takže jsou dáni základní aktéři, to je svatá rodina, pastýři, ovečky, andělé, později tři králové a darovníci. Takhle se to tradovalo prostě celá ta staletí, než ty Betlémy, tak jak je známe dnes, se začaly stavět. Poprvé postavil v lese u Grecia živý Betlém pozdější František z Assisi. Tehdy byl jáhen a šel prostě takovou poutní cestou tady přes tu krajinu a postavil je tam a sloužil mši. Bylo to s požehnáním římského papeže a mělo to velký úspěch, protože lidu se zhromáždilo velké množství. 1260 to bylo roku. No a samozřejmě, že hlavně jezuité se chopili tady téhle příležitosti a všude, kde zakládali kostely, tak pořizovali k tomu i současně, buď se říkalo jesle, jesličky, Betlém ještě ani tak ne. Měli jsme zase primát v Praze u jezuitů, byl poprvé postaven v roce 1560. Velký figurový Betlém, pochopitelně se nezachoval. V těch kostelích bývaly ty Betlémy hlavně deskové, to znamená, že tak na šířku toho prkna se malovaly plože ty figury, ale ty prkna se daly rozdělávat, takže na léto se někde uložily. Později přichází doba Josefa II. A jeho reformy způsobily, že naznal, že v kostelích tady ty Betlémy odvádějí věřící od prostě pozornost tím rozptýlují a že se teda v těch kostelích zruší. Začaly se rušit a lidé už byli tak zvyklí tady na to, na tu adventní období, ten Betlém postavený tam, že si je začali stavět doma. Do té doby v podstatě doma nikdo Betlém neměl.
a začali se stavět a dělat z toho, co bylo po ruce, v jakém kraji žili. Takže řezbované, z látky, z různých hmot, směsí, mám na mysli třeba, jak později známe, takové ty hliněné figurky, ty si pamatujeme ještě, že oni už teď moc nejsou, ale to byla opravdu směs, protože v tom byly pilíny a nějaká plavená tahle, ta hlína, a ty byly velice oblíbené, rysovaly se do formy a polychromovaly. A tak se vykrystalizovaly bedlemářské oblasti, jak je známe dnes. Nejtypičtější je Orlicko, Ústecko, Třešťsko, Třebíč, potom ty příhraniční oblasti, kde bylo hodně německého obyvatelstva, tak byly bedlemy řezbované a překrásně polychromované takovými lazurovacími laky. Takže hlavně to komonstvo, když šlo ten průvod těch tří králů, to byly zlaté hávy a nádherné. Taky se rozdělili betlémy těch nejchudších v těch chalupách a měšťanské betlémy. Prostě v té době bych řekla, že české země byly takovou betlemářskou velmocí. Na předvánočních trzích byla nabídka spousty figurek řezbovaných, prodávaly se jednotlivě, protože ty betlémy se doplňovaly na velké celky a vznikaly nádherné soubory betlémské, které už máme zachované. Třeba tady u nás na okrese byste viděli krásný Třebíčský, dali dohromady od několika autorů, na faře ve Křtinách. Jestli jste ho někdo viděl, je tak na celou tady tu stěnu, tak ty 4 metry, a sbíral ho nějaký profesor v Brně, a potom ta rodina neměla zájem, tak ho věnoval na faru do Křtín, tam je už asi 30 let. Tak ten je překrásný a ty figurky vzadu mají třeba i jméno toho autora, rok zhotovení, no a jenom tím, že nejsou úplně stejné velikostně, se pozná, že jsou od různých autorů a z různých dob. No, zajímavé je, jak se měnila také třeba krajina toho betléma. Tak pochopitelně Ježíš Kristus se narodil v prostředí nám zcela neznámém, že? Takže taková krajina u nás není, ale ti lidoví tvůrci si to přizpůsobili, a když se podíváte tady na Ústí, to je tady tohleto, pana Procházky, nádherný letní betlém. Traduje se, že první zasněžený betlém maloval Josef Beří. Tohle jsou pražské jesličky a je to taková, vidíte podle toho oblečení, jsou to ta 20. léta 20. století, minulého století, a ten byl poprvé u nás ve sněhu. Toto je taková malá vleze, on normálně je větší. Tohle vyšel letos art. Letos je mimořádný rok na počet vydaných betlémů. Nikdy předtím, když vyšel jeden, dva, a většinou to bylo opakované vydání, Květová znovu, Lada pořáče. Letos vyšlo tolik betlémů a od nových tvůrců prostě nastává tady taková zase recese v tom, že jednak se ty betlémy sbírají, ty papírové betlémy, protože jako my sbíráme papírové. A tady takový ty trojrozměrný, to jenom když je to moc pěkný a není to moc velký, protože dovedete si představit, co to zabere místa. Oni, tady ty figurky, když se z toho vypíchají, tak se jich vejde tak 8 do krabice od kuřat nad sebe, v těch igelitových pytlech popsaných. Ale ty krajiny k tomu prostě jsou velice rozměrné. No tak teď se to dělá z lehkého polystyrenu, že když se stavěly ty krajiny, tak to bylo jistě mnohem náročnější. Teda má velkostat s papírem, a když zjistila, že máme výstavu, tak vám přinesla jeden letošní betlém, který právě... Polský se betlém řekne šopka. Šopka.